na představení, které se jmenuje Trapas nepřežiju a neb. Ví to někdo? Ten řízek nezvedej. Proč se nemá řízek zvedat, když upadne, se dozvíte v tomhle představení, které je o zdvořilosti, slušnosti, etiketě, ale hlavně se u něj, myslím, budete hodně bavit. Hlavně, aby nikdo nepoznal, že jsem nervózní. Protože když jsou lidi nervózní, tak se potěj, a když se potěj, tak... Bože, když jsem se koupal! Dobrý den. Čau. Až do této chvíle jsi se dopustil 3 závažných chyb. Místo čau se říká dobrý den, samozřejmě. Ruku si podal jako první a pamatuj si nikdy, ale opravdu nikdy nesedí muž v přítomnosti dámy. Je to představení tentokrát pro děti, je to o zdvořilosti, o slušnosti, o etiketě, ale podáno takovou vtipnější formou, aby to nebylo příliš školomecké. Je to hodně komunikativní, vstřícný, interaktivní, jak se říká, takže my se těch dětí hodně ptáme, čekáme na jejich reakce, z nich taky vycházíme. Já se představím v roli mladého jinocha, 13-letého, který se jmenuje Karel Louda a vlastně přistěhuje se do nového města a má trable s tím, že neví, jak se má představit svému okolí, učitelům, spolužákům, děvčatům a tak dále. A právě paní Riposluch mu s tím pomáhá. Když kráčíš nějakou slečnou po ulici, po které straně kráčíš? Tam, kde není nedoslýchavá. Prosím. Tam, kde není nedoslýchavá. Zapneme si na sluchátka do polohy on. Výborně, takže když kráčíš s nějakou dámou nebo slečnou po ulici, máš jí po své pravici nebo po své levici? Po pravici. Výborně! Ne, tak já jsem přece jenom slušně vychovaný, že jo, takže to je moje matka. Dobře. Když už chceme někoho někomu představit, tak pozor, oslovíme prvního toho, kdo je dáma, kdo je nejstarší a kdo je společensky nejvýznamnější. Takže kdo z nás tří je společensky nejvýznamnější? A taky nejstarší, že jo? Takže Karolínko, ne. Maminko, dovol, abych ti představil svou kamarádku Karolínku. Karolíno, jdeme všichni 3 do kina, souhlasíš? Jaké máš ráda filmy? No to je jedno, oni stejně. Tak, ale počkáme, budeme přes kino. Jste nic jiného nedávaj. A ještě poslední věc, která by mě zajímala, jestli to viděla vaše rodina a jaký na to měli názor? No, to je dobrá otázka, já mám 2 dcery, 14 a 17, ani jedna to neviděla. No to vidíte, potvory, já je na to musím vzít. 3D, 3D. No, dobrý. Tady mají 3D, jo, to je dobrý. Super. To snad ty lidi dneska ale udělají bordel. Karolínko, jdeme, pojď. Tak co, jak se ti to líbilo? Kdyby mě vyrušovali s tím mobilem, vy. Tak, tady vracíme. Děkujeme. Ty když dnes poprvé před novou třídu, před takovouhle, potřebuješ se představit, potřebuješ takzvaně hodit vizitku a udělat dojem. Jak ho uděláš? Karel Louda poprvé. Já jsem Karel. Jsem tady novej a doufám, že mezi vás upadnu. Ne, chtěl jsem říct, zapadnu. Snad si budeme rozumět. Ale no tak, Karle, to snad ne, jinak ti nebylo rozumět. Musí ti být vidět do obličeje a narovnej se. Trošičku sebevědomí, seš chlap? Zatím jo! Dobře, tak to zkus ještě jednou a trochu sebevědomí. Karel Louda, podruhé.
Dobrý den, jmenuji se Karel Louda a jsem tady novej. Doufám, že si budeme rozumět. To, co to blbě nadáje. Karle, nebylo to špatné, slyšet tě bylo až do zadní řady, ale uber trochu na té agresivitě a schází ti jedna jediná věc. To zabírá Karel Louda po třetí. To je blbý. Karle. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem tady novej a doufám, že si budeme rozumět. Děkuju. Paní učitelko, moc vám to sluší. Jaký to bylo vžít se do role 13-letého kluka? Na to se mě taká postavu možná trošinku připomínám, takže já myslím, že jo, hlavně my vždycky se podíváme, kolik těm dětem tam zhruba může být, protože není to vždycky, že jim je 13, občas máme i nějaký puberťáky 15-letý nebo to, takže my to vždycky tak jako zčekujeme a řekneme si, jakou formou bychom to měli podat, jestli je trošku jakoby přiostřit, aby to bylo vtipnější pro ty starší, anebo naopak ubrat, když tam jsou fakt malí děti, takže... Podle toho se řídíme. A poslední věc, jaká byla spolupráce s paní Dolinovou? Skvělá, já jsem hrozně rád za to, že mi vlastně poskytla takovouhle příležitost a já myslím, že jsme se docela dobře sehráli za tu dobu, co hrajeme spolu, takže skvělý.